Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu 51. Podíváme se na první cvičení a tak, jak ho prohlížím, tak si říkám, že podobné příklady jste již počítali a máte nějakou zkušenost, takže vám věřím a prosím, přerušte video a vyřešte toto cvičení zcela samostatně. Potom si ukážeme a porovnáme řešení. Výborně, děkuji. Nejdříve jste přečetli zadání. Prohlédni si znázorněné příklady a poté je vypočítej. Tak první znázorněný příklad je příklad 70 plus 7. Určitě se vám vybavil příklad, který jste kdysi dávno počítali a perfektně ho zvládáte. 10 plus 7. To je příklad, který vám pomůže. 10 plus 7 rovná se. Aha, správně. 17. No a jaký je rozdíl mezi 10 plus 7 a 70 plus 7? V počtu desítek. Čili ne k jedné desítce, ale k sedmi desítkám přidáváme 7. Tak, jaký je výsledek? Ano, 77. Jdeme dál. 80 plus 7. Zase mi pomáhá ten samý příklad, jenom je zde jiný počet desítek. Takže 80 plus 7 rovná se, máte tam zapsáno. Aha, 87. A poslední, 90 plus 7, zase mě pomáhá stejný příklad. Ano, 97. Kontrola. Zvládli jste taky tak. Výborně. Takže jste připraveni na následující cvičení.